Zdravím lidi a vítejte na mém kanálu, kde se nepřirozeně naseru nad něčím, na čem ostatní lidi jenom mávli rukou. Tak dneska bych s vámi rád mluvil o tom, jaké je to být chlap. Jak je to být ten největší drsňák a největší frajer a borec a prostě já. A ne, dělám si prdel. Asi všichni jste slyšeli o tom, co říkají feministky a myslím si, že určitým způsobem je to určitě pravda. Že vlastně holky od raného věku jsou určitým způsobem rvaný do nějakého stereotypu toho, jak se mají chovat a vlastně co mají dělat a blablabla. Sranda ovšem ta, že samozřejmě tohleto samý mají kluci. Konstantně je poukazováno, tohle je ten správný chlap, tohle je nějaký zženštilej chlap, tohle to není vůbec chlap. Je tedy zajímavý, jakým způsobem je třeba občas zakazováno klukům brečet, anebo vlastně projevovat emoce. Důležitý pro chlapa, pro kluka, pro kohokoliv, je, aby byl drsňák a dělal ty drsné věci. Samozřejmě to, co je ta feministická myšlenka za touhle věcí, je vlastně to, že ty chlapské vlastnosti, to, že se nemá brečet, že má být víceméně drsnej a frajer a blablabla, jsou věci pozitivní, kdežto ty věci, které se učí holkám, což je jako, že má vypadat pěkně a že se má starat o nějaký věci, jsou určitým způsobem zase viděný jako negativa. Jako když to bude dělat chlap, tak to prostě bude sráčský, proto to musí dělat ženská. Jo, což mimochodem, že když ve filmech jsou kolikrát nějaký kvalitní ženský postavy nebo v seriálech, ve hrách a tak vlastně projevují spíš mužské vlastnosti. Vlastnosti, které jsou viděný u chlapů, tedy vlastnosti, které jsou považované za pozitivní oproti těm klasickým ženským vlastnostem, které jsou považované za negativní. Což je určitým způsobem zase pravda. Ale o tomhletom jsem ani pořádně nechtěl mluvit. Chtěl jsem mluvit o tom, co to vlastně znamená být správný chlap. Protože jak vidíte, já jsem asi jediný, kdo má autoritu na tohleto téma mluvit. Ne, kecám, samozřejmě závěr tohletoho videa má asi být to, že neexistuje nic jako správný chlap. Protože celá ta definice čehokoliv, ať jakákoliv moje nebo někoho jiného, je ve své podstatě dementní. Člověk by pak asi mohl říct, že správný chlap by měl mít chlapský pohlavní orgány, ale tady bych se asi zase musel začít prát s transsexuály a transsexuálkami a tak. A to se mi taky nechce. Takže popravdě já absolutně nevím, jak správně definovat chlapa. Sranda je ovšem to, že díky těmhletěm videím, díky tomu, jak se tady vyjadřuju, díky tomu, že mám tuhletu píčovinu na hlavě a tyhle ty píčoviny za mnou, tak si nějaký lidi právě myslí, že já jsem takovej ten správný druh chlapa z toho takového drsňáctví a těch věcí. Což určitým způsobem může být pravda, ale zase na druhou stranu je to absolutní píčovina. Jde o to, že pak spoustu lidí si myslí, že já považuji nějaký věci za hovadiny, jenom proto, že by se dalo říct, že jsou buď dětinský, nebo zženšilý. Což do píči, co může být víc dětinskýho, než mít makety zbraní na zdi. Brdele, to je fantazie 15letýho, ne 26letýho člověka, já jsem totálně dětinský kretén. Pak jsou právě lidi překvapení, když se se mnou dostanou do diskuze o Disney pohádkách a jejich muzikálových číslech. Kde já potom jako říkám, no mně se líbil tenhle ten song, ale samozřejmě nejlepší song z Frozen je pravděpodobně Love is an Open Door. I've been searching my whole life to find my own place, and maybe it's the party talking or the chocolate fondue, but with you. No, prostě lidi nečekají, že mě tyhle ty věci zajímají, protože mají vytvořenou nějakou totálně dementní představu o tom, že já jsem nějaký chlapský chlap, který prostě takovýhle věci by ho v životě nezajímaly, protože to je ženšilý, to je píčusovina. Ale tady to je, já se určitým způsobem považuji za správného chlapa. Ne kvůli tomu, že si hraju na nějakýho drsňáka ve videích nebo tak, to je píčovina, ale spíš kvůli tomu, že dělám věci, které chci, které nepoškozují ostatní a nestydím se za to. Jsem člověk, který má plišáky v posteli, ano, jsou to herní plišáci, ale kurva, furt to jsou plišáci v posteli a myslím si, že mě to jenom dělá drsnějším, že mě to dělá jenom víc chlapem, protože jsem absolutně v pohodě s tím, že tyhle ty věci v posteli mám, nedělá to za mě slečinku a kdyby dělalo, tak to není žádná negativní věc. Takže vlastně moje definice chlapa nakonec spočívá v tom, že jsem člověk, což je ve své podstatě i definice ženský. Takže možná rozdělovat to jako stereotypní role chlapa, stereotypní role ženský a to, co mají a nemají dělat, je určitým způsobem totální kokotina. Lidi by měli dělat to, v čem jsou dobrý, co jim vyhovuje, co dokážou dělat. Ať už to sedí do té ženské role nebo do té chlapské role. A tak co je chlap nebo tak je totální debilovina, jak už jsem řekl asi 200krát. Co tím chci říct, pokud seš kluk nebo muž nebo blablabla, který je citlivější, trochu nestálejší nebo má nějaký ženský charakteristiky, to neznamená, že nejseš chlap, to jenom znamená, že seš jiný druh chlapa.
Protože neexistuje asi nic jako správný chlap, existuje prostě jenom řada stereotypů. Dobrý, to je asi tak všechno, co jsem k tomuhle chtěl říct. Samozřejmě komentáře mi nechte do komentářů a řekněte, jaký jste správný chlapy. Ale ty nejlepší, nejkrásnější, nejúžasnější budou na konci příštího videa. Zároveň mě můžete sledovat na Facebooku a na Google+. Tady jsou moje další videa, koukněte na vědecký kladivo, zatím se mějte a čau.